Milí přátelé, pěknou noc vám přejeme z Českého rozhlasu Tři Dnes je sobota, 18. února, několik minut po půl druhé a my můžeme pomalu vejít do etické knihovny. Dnes nahlédneme do textu starověkého filozofa Porfíria, který se psal dílo o řádné životosprávě. Z překladů Heleny Businské připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Především je nutno si uvědomit, že touto svou řečí nehodlám napomínat k dobré životosprávě všechny bez rozdílu. Naprosto nemám na mysli ty z nás, kteří se zabývají nějakou těžkou a nejvíš namáhavou prací. Nemyslím tedy na zápasníky, vojáky, plavce a námořníky a na všechny takové, kteří si vyvolili strastiplný a namáhavý způsob života. Chci však mluvit k těm lidem, kteří se zajímají o svou tělesnou a duševní podstatu, kteří se zajímají o své zdraví, o řádnou stravu a o všechno, co s tím souvisí, jak si vážněji, než bývá obvyklé. Kdo se o toto nezajímá, k tomu nemíří ani jedno z mých slov. Ostatně pokyny k řádnému a zdravému životu nelze dávat všem lidem stejně. Máme-li však na mysli život, který je ve schodě s přírodou, takový jemuž je poplatný člověk, a který se týká naší tělesnosti, ať už z dobrého či špatného hlediska, musíme uvážit, co možná nejbedlivěji, že i takový život má své zákony a svá ustanovení, jakýsi nepsaný a přímo božský zákon, který je nade všechny psané a zveřejněné zásady lidských zákonodárců. Vždyť tyto zákony se netýkají jen našeho jednání, ale přímo nás, našich životů a našeho zdraví. Mějme pak na mysli, že cesta ke zdravému životu vede přes častá zamišlení. Cílem našeho uvažování je tedy snaha poznat všechno, co si zaslouží poznání, a to podle možností, které jsou v nás. Jinými slovy, řídit se rozumem a žít podle něho, což je prořádný a zdravý život konečným cílem. Spíše než čehokoliv jiného musíme se zříci nadbytečných pokrmů zejména těch, které nějakým způsobem narušují pohodu našeho těla a duše. Velký jedlík je trápen všelijakými obtížemi. Je přesicen, že se nemůže málem ani hýbat. Cítí se jakoby zatížen nějakým břemenem. Chce se mu proti jeho vůli spát. A zaplněné tělo ho svazuje těžkým poutem. Takže se cítí pro jakoukoliv činnost líný a tupý. Naproti tomu jsou ovšem lidé, kteří se snaží prožít svůj život v souladu s rozumným předsevzetím a kteří si přejí být co nejméně vyrušováni a odváděni tělesnými vzruchy. Takoví lidé si lehce nahradí maso dostatečným množstvím ovoce, Zeleniny a zákusků. Ti si připravují svůj pokrm docela prostě, a spalování pokrmů a rozvádění živin do těla probíhá u nich hladce. Nic je také nepodněcuje k nepřirozeným chutkám. Dejme tomu, že se dosud nikdo z lékařů, filozofů či kdokoliv jiný neodvážil říci, proč se tedy nezbavíme tohoto tělesného obtěžujícího břemene? Proč se konečně střídmým způsobem života neosvobodíme z mnohonásobného otroctví, kdyby jenom z jednoho? Z tisícelých vášní bychom vyvázli, kdybychom se spokojili opravdu s málem. Netoužili bychom po nadbytku peněz, abychom měli prostředky na nákladná jídla. Nepotřebovali bychom zástupy služebnictva, obešli bychom se bez hromady nádobí, nemuseli bychom tak úporně ve své předspanosti myslet na spánek, nenavštěvovali by nás dotěrné nemoci, nepotřebovali bychom lékařů, netrápila by nás milostná vzrušení, naše dýchání by nebylo zatíženo, svou tloušťku bychom necítili jako okovy a mnoho a mnoho podobných starostí od toho všeho nás odvádí jednoduchá rostlina strava, každému dosažitelná a pro každého vhodná, skrovná a lehká, která má pro nás navíc uklidňující blahodárné účinky. Už diogené se říká, že z lidí, kteří se živí pouze chlebem, se nestávají zloději, a vůbec zlí lidé. Za to z těch, kdož se krmí masem, jsou nespokojenci a ukrodníci. To, co jsme řekli, nepotřebuje ani schválení, ani dalších příkladů. Proto nejen ti, kteří se všemožně snaží, aby žili podle rozumných zásad a kteří si takový způsob života zvolili za svůj cíl, považují zdrženlivost v jídle za něco naprosto nezbytného, ale každý filozoficky uvažující člověk soudí, že je nutné zachovávat skromnost v životě a schvaluje raději takovou životosprávu, která se spokojí s málem, než tu, která vyžaduje velké náklady. Mnohostraná příprava bohatých jídel přináší četné obtíže. Jednak zatěžuje tělo, Jednak působí nepříjemnosti se scháněním připravovaných pokrmů. Navíc zaměstnává člověka tolik, že mu nedovolí myslet na něco vážnějšího. Mnozí lidé, třeba že mají velký majetek, nikdy nepřestávají usilovat o další, poněvadž se jim zdá, že mají stále málo. Ostatně, jestliže je naše mysl nějak zneklidněna či vzrušena ustavičnou honbou za majetkem, tu nás nic neuklidní, ani kdybychom schromáždili všechny poklady světa. Tím spíše se snad spokojíme se skromnou stravou, která nevyžaduje ani velkého nákladu, ani příprav. Jestliže pak se někdy stane, že i ta prostá strava chybí, nebo že jí máme nedostatek, nemůže to člověka, pravého filozofa, vyvést z míry alespoň pocit neuspokojenosti, který vzniká z nedostatku, je rozhodně menší než celá ta snůžka nepříjemností, která povstane z přesycenosti. Střídání prostých jídel, jež potřebujeme k uchování života, nepůsobí rušivě na naši duševní stránku, o tělesné již ani nemluvě. Zdá se tedy, že nadměrné požívání masa nejen neprospívá zdraví, ale spíše mu škodí. Kteří lidé se totiž snaží řádně žít, snaží se také co nejdéle uchovat si zdraví. Střídme požívání pokrmů, jak jsme řekli, je nejbezpečnější cesta ke zdraví. Tím si zdraví nejen zajistíme, ale také upevníme. Někteří lidé ovšem namítnou, že nemasité pokrmy nám nezajistí sílu, jakou měl pověstný zápasník Milon, a že příliš tlustí po nich rozhodně nebudeme. Ale člověk, který chce žít moudře jako pravý filozof, nebo ten, který se zabývá spíše duševní než tělesnou činností, nepotřebuje být přece ani příliš silný, ani tlustý. Nesmíme se ovšem divit, že většina prostých lidí si myslí, že zdraví si zachová velkými dávkami masa, obzvláště připojili k tomu ještě požitky a rozkoše nejrůznějšího rázu. To nejenže nikomu neprospívá, ale člověk s těmito zásadami může být ještě rád, když si neublíží. Pošetilci, si, ať si to tedy myslí. Většina lidí touží zachovat si zdraví a dobré tělesné podmínky, ale málo koho napadne, jak je užitečné o zdraví přemýšlet. Nemyslící lidé totiž nejsou schopni přijímat zásady moudrosti, nebo alespoň její upozornění, všechno to, co je tak nesmírně důležité pro život. Ba nedovedou ani rozpoznat, které návyky jsou správné a které člověku škodí. A přece je tak důležité uchovat si zdraví nejen snad ze strachu před nemocemi a před smrtí, ale především proto, aby nám nic nestálo v cestě ke všem těm výhodám, které přináší dobrý tělesný stav. Zamyslíme-li se důkladně nad svým zdravím. Uvidíme, že nejlépe se uchovává klidné a ničím nerušené duševní rozpoložení a vůbec takový stav, kdy je naše mysl upěta na vážné věci. Mnoho z toho se týká přímo našeho těla. A péče o ně, jak nás nedávno poučili naši přátelé. Trpěli chorobou, která zachvátila jejich ruce a nohy tak silně, že se s ní po mnoho let potýkali. Kde kdo jim radil, léky a pomoc, jak se té choroby zbavit. A oni na léčení vynakládali, co jen mohli. Teprve, když byli téměř u konce se svými prostředky, když už se málem zbavili starostí o peníze a vůbec o majetek, a když se od těchto starostí obrátili jaksi do svého vlastního nitra, když se snažili rozpoznat příčiny nemoci a čelit jim, nastal obrat. Uprostřed duševní pohody, kterou získali, zlepšovala se po nenáhlu i jejich nemoc, že už je tolik nesužovala. Dobré rozpoložení mysli mělo tedy tak velikou sílu, že vedlo přímo ke zdraví, což ovšem nezůstalo bez vlivu na tělesný stav postižených, že pak střídmý pokrm přivádí pocit dobrého tělesného stavu, to jsme již objasnili. Vůbec již Epikuros prohlašoval, že se máme varovat před nadměrným jídlem, Ačkoliv je právě v lidské povaze, že touží po přebohatých, okázale připravených pokrmech. Jakmile se však člověk přesytí nějakým jídlem, i když se na ně těšil, začne se zlobit nikoli na sebe, ale na to jídlo. To je docela obvyklý zjev zejména utučného a nákladně upraveného pokrmu. A stává se to především těm, kteří se honí za svými nesmyslnými choutkami. Navíc si takový lidé málo kdy uvědomí, že upadnou do nemoci dříve, než se nadějí. Většina lidí, kterým doporučujeme prostá jídla, se obává že by umřela hlady. A proto onen nákladný způsob života, to nesmyslné vystrojování složitých hostin, ta neuhasitelná touha po penězích a majetku jako nezbytném prostředku. Lidé se totiž domnívají, že jenom tak si zabezpečí dobré bydlo na dlouhou dobu. Pravá slast však a skutečný požitek z něčeho dobrého. Se sotva dostaví po nákladných hodech, máme-li přesycený žaludek pokažený přemírou jídla. Uspokojení pocítíme spíše tehdy, když se nasytíme skromně. A potom, k čemu je nám bohatství, jestliže se před spáváním otupuje požitek z jídla? případně z jiných tělesných rozkoší, to bohatství, které nás vede k lenosti. To nám nepřináší ani trochu potěšení, naopak spíš potíže. Zvykejme tedy své tělo tomu, aby se nepotácelo ustavičně od pocitu hladu k přesycenosti, avšak aby hledalo pocit příjemnosti ve skromném ale dostatečném nasycení. Etická knihovna Českého rozhlasu Tři Vltava nám dnes přinesla text starověkého filozofa Porfíria o řádné životosprávě. Z překladu Heleny Businské připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.